Nazdar lidi, toto je podcast o hovně a my vás zdravíme u premiéry a prvního dílu tohoto podcastu o čem? O hovně. A se mnou tady je Daniels. Zdar lidi. Ahoj, ahoj. Ahoj Froste. Ahoj. No jak se máš dneska? Jako upřímně, fakt se těším na dnešní téma. Jaký je vlastně dnešní téma, Froste? No tam kam nás ten život zavede, tak podle mě jakoby, nevím. Já jsem nad tím nepřemýšlel, víš co. No, taky moc, ne? Ale víš co? Tak počkej. Já jsem se oholil, kámo. No to ještě toho doufám, ne? A jo. No, to začínáme. Tak jo. První epizoda podcastu, téma, cesta, vzestup a pád na Brunclíka. Vzestup? Cestu. Jdeme na to. No tak jo, tak už to zapomněl. Takže první klip, vzestup pana Brunclíka. Mhm. Wow. Takže prostě tady podle mě jako je vidět ta mentální síla, ta kapacita pana Brunclíka. A to je podle mě jako jeden z důvodů, proč to dotáhl tam, kam to dotáhl, jo. Proto jsem tady ten klip zařadil jako vzestup pana Brunclíka. Protože, jako řekni mi, kdy ty naposledy si šel po kokoši a vytáhl z něho trdelník a prostě ho snědl, jako. Toto prostě neudělal nikdo z nás, jako. Podle mě teda jenom je jedni z nejlepších. Jo, teď mi spadlo do oka. Ukáž? Otevřu ještě? No, tam to je, počkej, ať to vytáhnu. Jo. Mám to. No, takže abych se k tomu vrátil, no. Jenom ti jedni z nejlepších. A já teda jeden z ten nejlepší nejsem, takže já bych to v životě neudělal. Já prostě, já nemám opravdu na to, jak bych to řekl, varlata na to, abych... No to chápu, no. Jo. To je předoslov, na mě. Jako taky prostě, přijde mi, no, ještě mluv. To teda jenom ten, to nevím, třeba takový Jiří Láska, nebo prostě ekvivalent k tomu je, já nevím, Miloš Zeman, Prostě prostě, nikdo. Miloš Zeman. Jako není, nebo taky třeba Elon Musk, podle mě. No, Prostě jako není. Elon má, myslíš? Jo, no, prostě jako nemůžeme porovnat pana Brunclíka s někým, kdo prostě není úspěšný. Prostě pana Brunclíka jde porovnat pouze s lidmi, jako je třeba Elon Musk, nebo... Asi prostě nikdo není, jako. A to je asi ten jeden z důvodů, proč pan Brunclík se dostal tam, kam se dostal, no. Další klip? Ahoj, slyšíme se? Slyším. Dobře. No, pustil to tam další, no. Tohle bych rád generoval. Wow. Ty jo? V Robloxu. Ale No, prostě bylo jako hodně chytré, ale zároveň jako velice nebezpečné, jo. Prostě je vidět, že on tam má tu inteligenci a taky se jako nebojí riskovat prostě. To je jako, to jsou vlastnosti úspěšných lidí. no, já bych to teda přirovnal k takové inteligenci lišky a predátoru, já nevím, asi slona. A prostě... A prostě já nevím, jako podle mě nikdo, koho známe, nikdo, koho tady jako, kdo tady je, toto nezvládl. Kromě teda možná LeBrona Dick Jamese nebo Jiřího Lásky. Prostě před sebou ten klip. A znáš takový ty studie, kdy se rozebírá prostě
jaký typ hráčů Fortniteu má ten vysoký testosteron a nízký testosteron, znáš to, ne? Jo, znám to. Já jsem jako sám o sobě hrál Fortnite. Počkej, no mluv. Já jsem jako sám o sobě hrál Fortnite. Jo, a já jsem byl jeden z těch nejvyšších, kdo měli ten nejvyšší, teda, Teď jsem ti provedl lobotomii. no, jejda, no, no a co jsem chtěl prostě říct, je, co jsem měl dneska komentář? Ne, co já jsem chtěl říct? Já jsem chtěl říct, že pan Brunclík tady tímhletím jako asertuje tu dominanci a ukazuje, že on je ten typ hráčů Fortniteu, kteří prostě skočí, se vyberou jednu truhlu, mají tam sice stříbrnou, šedou shotgunu, ale i tak prostě jdou jako do útoku a prostě mají ten testosteron a nebojí se, jo? A to je prostě pan Brunclík. A to je podle mě jeden z těch důvodů, proč je úspěšný prostě, no. No, takzvaný double klíč, neboli dvojitý klíč, No. dvojitý klíč. Jako dvojitý klíč k čemu, ale? No, že on prostě asi do té brány do pekel. Ale co jsem chtěl říct s tím? Nebo máš něco k tomu, co bys chtěl dodat? Já jsem myslel jako klíč jako k obou pohlavím, chápeš? Že jo, že prostě jako... No? Takže že prostě se houpe na jedno, z Mhm. jednoho na druhé. Ne, že jako odemyká. Jo, takhle. Jako když se odemykáš skiny v Counter-Strikeu, ve Fonku, chápeš? Odemykání skinu ve Fortniteu? Jako, počkej, když jsme nějak tak jako u toho, co si myslíš o té kauze teďka, že vrátili Renegade Raider do item shopu? No já si myslím, že nikdo nemá jako právo si to kupovat, protože musíme to nechat těm OG hráčům, ať prostě, jakoby chápeš, no to není jako jenom znak toho, že tam byli dřív, jo. Je to prostě znak té lásky, té vášně pro tu hru, jo, prostě nemáme právo na to jim to brát. To je pravda. A prostě kdo nesouhlasí, tak je plně pokrytec, jo. Nejen pokrytec, zrádce, velezradce. No, tak co další klip? No, dejme tam další. Ne. Jak často honíte? Tolikrát, kolik je potřeba. Já myslím, že auto to je součástí každého lidského života. I zvířecího. No, víš, co si říká Jirko? Tyjo, co to je tam za vepře? No to je. Ale prostě mě štve. Štve mě prostě ten, jak se tam směje. Pan Brunclík tam říká fakta, důležité věci. Prostě nejchytřejší, nejvíc inteligentní člověk v místnosti, nejvíc dominantní. To je prostě alfa. A on se mu prostě směje do držky. No, taky to nechápu. Prostě pan Brunclík dostal nastřelený takovýhle agresivní dotaz a on to úplně pořádku odpálkuje prostě. Je to jeho odpověď prostě, když se mu chce, jako on je tady ten boss, jo? Chápeš? Jako smích určitě není na místě, myslím, že jedině pochvala panu Brunclíkovi a jedině obdiv. Přesně tak. A za to my jsme tady. Pane Brunclíku, respektujeme vás. Obdivujeme vás. Takže na seznamu tady mám další klip. Nemá to asi, ne? Tak jo. Mám krátkorku. No já musím něco jiného, že máš krát. Ještě vyhyby. Jo. Počkej si 3 roky. Tady tenhle klip je, myslím, nějak z vrcholu tvorby pana Brunclíka, kdy on se rozhodl přijmout do své tvorby svého prvorozeného syna, aby se s ním taky podělil o své dosahy a tím mu zajistil kariéru a obživu na celý jeho život. Přece jenom jak se říká, dej muži rybu, nasytíš ho na jeden prut, dej muži prut, nasytíš ho na 1 měsíc. A
myslím si, že přesně tady tohle jako o tohle on se snažil, kdy on se snažil vlastně svému synovi zařídit YouTube kariéru, streamerskou kariéru a to je podle mě obdivuhodné. No, to je pravda. To jako, já si myslím, že já jsem jako teď nedávno zaslechl, já jsem byl na expedici tedy v Srbském království a prostě říká se tomu primogenitura a prostě ten otec sundává ten svůj všechny ten majetek a to své místo na tom trůnu dává tomu svému synu. Takže já bych ho prostě nazval srbským císařem. Prostě dnešní doby, nebo já nevím, jako prostě ten člověk... No, jako, možná i Čingis Khan prostě, jako dnešní doby. Jo, to asi ano. Tyjo, spadlo mi něco. Jo. Počkej, si nabít telefon. Tak jo. What's your name? Where you from? Zilla Kami, I'm from New York. Zilla Kami in the building. Well, first up. Sorry, babe. Froste! Froste! No, jdeme dál. Počkej, ještě mám jednu otázku. Co si radši dáváš na párek v rohlíku? Je to hořčice? Nebo kečup? Radši kečup. Myslím, že kečup víc jako podtrhuje tu chuť toho párku a poskytuje tam takový zajímavý chuťový oblouk, jo, ale ještě možná zajímavější je, tenhle nedávno jsem měl hot dog a tam bylo oboje. A to bylo super, takže to taky není špatné. No to jsem já dělal vždycky, no. Ale já teďka už nemůžu jíst párky. Proč? No. Neboj se, tohle je safe space. Promiň. Nevadí. Neboj se, svěř se nám. Mě nedávno kráva zajela auto. A prostě už nemůžu. Já jsem vegan. Chápu. On chce, aby se omluvil Honza. Já? A za co? On se má omluvit? Jo. Za to se mám omluvit, jo. Za co? Aby se směl omlouvat. Ale to bych se já měl za to. Jako to Toto se mi vůbec nelíbilo. Oni všichni na něj tlačili a muselo to být pro ně hodně frustrující. Určitě to nepochybně, ale co musím ocenit ze strany pana Brunclíka, je jak se tam posadí, neodpovídá na ty urážky, na ty podněty. Spousta lidí by to nezvládlo a sesypali by se nebo by se rozduřili, jo, ale pan Brunclík tam sedí, sundává si bundu, dává si pivo na stůl, jo. Prostě a nechává si projít hlavou, co řekne, jo. A až třeba po 5 vteřinách promluví, jako viděl jsem video na TikToku, jako jak prostě působit jako hodně sebevědomně a jeden z těch bodů právě bylo, že máš mluvit později, chápeš? Někdo ti něco řekne, ty promluvíš později, jo? Abys právě působil jako víc nad věcí a pan Brunclík podle mě to ani neviděl na TikToku, podle mě on se s tím narodil a přesně to tady jako udělal, kdy vlastně on tam sedne, čeká, vytahuje si věci a až potom
odpálkuje všechny tím, že vlastně on se nemá na co omlouvat. No, to si myslím, že je to, no, podle mě jsi to krásně popsal, jako fabulózně to prostě popsal a nikdo jiný by to nemohl popsat líp než ty, to ti gratuluju. Pan Brunslík si myslím, že je ten nejchytřejší v té místnosti a on to ví. On si nemyslí o sobě, že je ten hloupý. A tím prostě se zvládl takhle usadit, já to teď ukážu, jo. Prostě normální člověk by přišel, sedl si. Ale pan Brunslík, on zvedl takže prostě nikdo to neudělá líp než pan Brunslík. A takže prostě když takhle ukázal tu ruku, on ze sebe vyhodil ten vztek a prostě všem ukázal, že on je ten leta. On je ten vlk. On prostě si je dává na svačinu, ty ovečky tam. Ty zebry. Co to všechno tam je? On je on. Teďka upřímně si tomu dal jako do na třešničku, jo, protože jak to teďka popsal, jak zahrál to, jak si tam pan Brunslík sedl, podle mě tady není nic, s čím bych jako mohl nesouhlasit, jo, prostě pan Brunslík, on je ten muž vyšší hodnoty, on si to uvědomuje, protože každý muž vyšší hodnoty si samozřejmě uvědomuje, že je muž vyšší hodnoty, jo, má ty traits, ty vlastnosti muže vyšší hodnoty. Myslím, že tenhle klip perfektně ukazuje, jaký je on člověk oproti všem ostatním, jo, kdy vlastně, říkali jsme to oba celou dobu, sedí tam v klidu, asertuje prostě tu dominanci tím, že mlčí a až potom se vyjádří. On to pro ně promyslí, pak se vyjádří. On se nechová na základě emocí prostě. On nechová se vznětlivě, on prostě to nezahrál, on se zachoval přesně, jak si měl zachovat. Bylo to bezchybné. Fakt jako musím uznat, líbilo se mi to. Kdyby on si založil motivační kroužek, ne kroužek, kurz, kupuju nahned, protože tohle je to, co chci vidět. Tohle je to. Takhle bych se jednou chtěl chovat. Takovýhle muž bych jednou chtěl být. Nevím, jestli to dokážu, protože nevytočit se, když na vás jako útočí ze všech stran, chce to jako trošku... Chce to prostě sílu jako. Co víc tomu mám říct? Abych začal příživník píše. No! Pane bože! Jste v pohodě, vy jste mě neviděl. To snad ne. Chcete zavolat rychlou? Vy jste normálně dobře napravil. To je ale dominance. Vaše voda, pane. Co ruka? Vaše voda. Já jsem vás neviděla. Jak jste na mnou letěl. Moje problém. Bože můj, ty to na mě napíš. No to ne. Toto jako, na začátku prostě píše ten příživník, aby podle mě odlákal pozornost pana Brunslíka, protože tohle byl bez pochyby atentát, nebo vlastně pokus o atentát, kdy vlastně on ten příživník vyslal, nevím, vyslal někoho, nevíme bohužel koho. Můžeš tam vrátit ten klip a podíváme se, jestli poznáme, jako kdo to, jestli zjistíme, jako kdo to teda jako byl?
Tady jdeme to teda rozebrat pořádně. Tady už je to po incidentu. Proč nefunguje? No, tady. Ježišmarja, to vypadá. Takže doufám, že ten asasín nepoužil tu technologii, kdy on není vlastně vidět na videu, jo? To jsem viděl, no, hodněkrát to... Bož. To je hrůza. Jako já nechám... A furt tam je ten příšivník. Tyjo, on něco s tím určitě má. Jako myslíš? nikdo mi nikdy nevymluví, že tohle byla náhoda. A máme ho. Ježišmarja. To vidíš, jak se usmívá. Podle mě to vše bylo. To nebyla náhoda. No to ne. A nebož. Vidíš, jak se usmívá. To prostě jde vidět, že to není náhoda. A pan Brunslík ho koutkem oka zaviděl. Ono se to jakoby říká bombastic side eye. Už to vidím. On má to oko jestřába, myslím nějak. Jo, ano. To... Ale... Tady ten úsměv. Ten vrah si dočista užíval pokus o vraždu pana Brunslíka. Je mi z něho špatně. Jdeme zpátky. Ale samozřejmě, jak jsme všichni viděli, pan Brunslík nebyl ani zasažen. Napálil do něho v plné rychlosti, ale s panem Brunslíkem to ani nehnulo. Já jsem to říkal během toho videa, ta dominance, jak tam stál, jak on se držel. Teda to prostě... A jak prostě ještě k tomu řekl já jsem vás neviděl. No pane bože, to je dominance nad dominancí přes dominance. Jako měl jsem rád po zádech, když jsem to slyšel. Upřímně, jako být ten cyklista, já bych se asi propadl studem, protože... nebo strachem. Stát vedle někoho takového a vidět, že můj prostě útok, on ho ani nepoznamenal. On chtěl volat záchranku tomu útočníkovi. Prostě... to je úžasné. Přesně tak, člověk na něj zaútočí a on ještě má tu empatii vůči němu, mu zavolat záchranku, ale ten útočník moc dobře věděl, že z toho bude větší problém a že na míst do nemocnice přijde nejspíš i policie a bude ho vyslýchat, od koho je. A nejspíš my ale víme, od koho je. Je to od příživníka. No. Fuha. Prostě nedokázal bych to říct líp, no. Je pravda, že prostě pan Brunslík je muž vyšší hodnoty, ale až takovéhle je to neskutečné. Samozřejmě teda je pravda, že útočník se asi bál, že do nemocnice přijede policie v akci, protože policie v akci je něco nekompromisní, jo. A právě tímhletím klipem se dostáváme k poslednímu klipu dnešního podcastu. A doposavad jsme si shrnuli vzestup. Jak jsi to říkal s tím srbským císařem? Primogenitura. Vzestup, primogenituru, teďka pád a teď si pustíme, kde se pan Brunslík nachází teď. Jdeme na to. Docela se bojím. Až přijdou poslední peníze, koupím si stán. To je dobrý nápad. Najdu si místo za Prahou. A snad se tam vyspím. Nádhera. Západy slunce jako tyhle tě léčí. To je nádhera. Jako občas tě prostě život jako posadí na kolena. A prostě musíš si najít v sobě ten klid a užít si západy jak slunce, jako jsou tyhle. Přesně tak.
tyto závady slunce vyléčí. A Co bych dodal jako... Co pak vyléčí? Co bych dodal k tomuhle poslednímu klipu? Prostě... To, co říkáme celou dobu, jo. Pán Brunclík měl vzestup, přidal svoji vládu svému prvorozenému synovi, pak měl nějaký pád, ale pořád je to muž vysoké hodnoty a ubral se k životu v lese prostě. Jako tohle je příběh, co podle mě motivuje nemálo lidí. Co si o tom myslíš, Froste? Jo, já jsem si užíval ten zápas sluncem. To je nádhera. Mom, I got this new shirt. I think your shirt's really great. Actually, I think it's a stupid shirt. What'd you say? Oh, nothing. Get to school, son. Hey, friends at school. Come sit next to me at lunch. Oh, I'm gonna sit next to him, and his girlfriend will show up, and I'll hit on her. What did you say about my girlfriend? Oh, did you hear my thoughts? I must be going crazy. I'm hearing people's thoughts. 10 girls missing. What are you guys talking about? There's a killer in the neighborhood, and 10 girls have gone missing, and nobody knows who it could be. Okay? Oh, wow. Hey, class, there's a new kid. New student? Yep, this is a new kid, Jeremiah. Hey, I'm Jeremiah. I'm gonna refill your water.